Čau lidi, vítám se nového videa a dneska to bude reakce na seriál Carreyho, protože dosáhl milionů s počtem videí 670. Takže by měl udělat odhalení. A jak Carrey to udělal nějaké video, 1 milion odběratelů. Ale nevím, jestli se odhalilo. Takže se na to pojďme společně podívat. Takže jdeme na to. Dobrý den, dámy a pánové. A teď to je 2 nebo 3 dny, co jsme oficiálně dosáhli milionu odběratelů tady na tom kanále. Což je absolutně neuvěřitelný. A říkal jsem si, že by bylo dobrý natočit takovýhle jednoduchý poděkovací video, kde se trošku... Počkat, jenom poděkovací? Počkej, ne. Neříkej mi, že bro tady pojede to, že neřekne, že se neodhalí tam. Co? Počkej. Jdeme do historie, vlastně, jak jsme toho milionu dosáhli. A co bude dál? A hlavně vám chci poděkovat, protože bez vás by vlastně tam ten milion nebyl. To jste vy, 1 milion fanoušků, což je tak velký číslo, já to prostě nechápu. To je každý 10. v Česku, nebo... Jako jo, Jakary už fakt jako hodně dlouho čekal na ten milion, takže jako je to milion, jedna z největších hranic v Česku, až na Fiziho, který má 3,5 milionu, kam to je jiný extrém. I se Slovenskem prostě každý 20. skoro. Takže já nevím, kde jste se všichni vzali, ale možná jste měli to štěstí vidět dosažení milionu přímo na streamu. Takhle, dámy pánové, já jsem to neviděl na streamu, ale vy možná jo. A pokud jste to tam viděli, dejte like, odběr a taky to napište do komentářů a vy ostatní taky dejte like a odběr, ať jdeme co nejvíš s odběratelma a co nejdřív máme aspoň 100 odběratelů. Kde já, když tady na kanále bylo asi tak 995 000 odběratelů, tak jsem začal stream, říkal jsem si, jak uvidíme, kolik za ten stream dáme, ale s tím milionem jsem vůbec nepočítal v tu dobu. Ale na streamu to šlo prostě až moc rychle. Těch 5 000 odběratelů, co zbývalo do milionu, tam padlo asi za 30 minut. Já jsem byl absolutně nepřipravený. Jako jo, to byla celkem rychlovka, to než to získal jako hodně krátký stream a jako 5 000 odběratelů během jediného streamu, to je celkem jako petarda. Na to, že ten milion vlastně získám tak rychle. Ono to jako rychle nebylo, že je to 7, skoro 8 let, ale počítal jsem s tím třeba až tak jako za týden, no. Takže jsem byl absolutně nepřipravený, je to vidět na té reakci. OK, je to tam, OK, je to tam trošku vidět. Jako jo, snad každý youtuber měl lepší reakci. Třeba jako Moon, kámo. Třeba jako ten měl lepší reakci jako většina youtuberů. A Jakary byl zrovna ten, který nejvíc na to tlačil za mě. Ale jako v tom dobrým, že já to tlačil. OK, jdeme dál. 1 050 000 odběrů, pane bože. Ale hlavně, že jsem byl fakt... Zastavilo se to na nějaký 1 300 000 odběratel. Takže fakt jako ty vago, to byla celkem jako rychlost nad tím milionem. Nadšenej, překvapený, jako v dobrým slova smyslu. A je to prostě šílený. Když se podívám zpátky do historie kanálu, začal jsem v roce 2000. Tak ty videa mají celkem dost vzhlédnutí. Nejmenší, co tady vidím, je to jeho nejnovější, pokud se nepletu. Ano, tady na téhle části je jeho nejnovější video. Nejlepších 10 Minecraft modů všech dob je nejméně sledovaný, ale i přesto má skoro 400 000. 2017, někdy v březnu, myslím, nějak tak. A první věc, kterou jsem začal tady točit, tak byly pasti. Možná, pokud si to ještě někdo pamatuje, poutník. Tehdy to jako nikdo nedělal, já jsem tehdy ho vůbec nesledoval, jako ne. Sledujete ten kanál tak dlouho, tak určitě budete vědět, že tehdy jsem ani ty videa nekomentoval, jenom tam hrála hudba, ani jsem tam nějak nevyjadřoval. Byl to jenom takový zábavný projekt, který já jsem hrál Minecraft hrozně moc každý den, tak jsem si říkal, proč tady do Česka nepřitáhnout. Zabil jsem youtubera s 10 000 odběrateli. Jdem pánové, ty vogo. To je celkem jako dobrý content, náhodou. A ještě na tu dobu, kámo. To rozhodně musel být fakt dobrý content. Něco, co tady ještě nikdo netočil, prostě pasti v Minecraftu. Ani jsem v tom neviděl jako nic velkého, jenom taková zábava, ale úspěch to tady mělo. Mnohem větší, než jsem čekal už tehda, takže potom jsem ty videa i trošku vylepšil tím, že jsem v nich začal mluvit, začal jsem se vyjadřovat v těch videích
a točil jsem takový vtipný různý videa, točil jsem nejhorší texture packy, trolení a postupně to přešlo do takových trošku už podobných videí, co znáte teď, kde už nehraju tolik minihry, ale spíš survival, takový to Minecraft, ale prostě Minecraft, ve kterém je nějaká výzva, nějaká překážka. Jo, to bylo za mě fajn, ale je to fakt jako jedna z nejlepších sérií, co z toho hráči, možná i jeho nejlepší za mě. Hodně dobrý je i ten ultra hardcore, takže doufám, že bude pokračovat, udělá nějaký další 100 hráčů a tak dále. A něco těžšího prostě. Pak ale přišla ta asi nejlegendárnější série tady toho kanálu, 100 hráčů. Doteď asi moje oblíbená série, Jo. protože tam ta komunita a vlastně celý to video pomáhají utvářet ti hráči, co tam hrajou. A co oni vymyslí, co oni postaví, co oni napíšou do chatu vtipnýho a tak. To mě hrozně baví, já jsem za to moc vděčný za všechny lidi, co kdy. Jako párkrát úplně z těch nevhodných slov úplně rád nebyl. Nejspíš. Se na těch videích podíleli. Vám patří obrovský díky, protože ty videa jste pomohli udělat takový, jaký jsou. A pak samozřejmě, abych to nevynechal, tak další legendární série Ultra Hardcore. To je asi za měsíc 5 let stará série, já tomu nevěřím, že před 5 lety jsem to začal. Teď jsem na to nedávno koukal a to má asi 7 nebo 8 milionů zhlédnutí. Ten playlist Ultra Hardcore série, jenom ten playlist, ne jako nějaký video, ale ten To není za stolik, když si to tak vezmete, že dal přes 80 epizod. Že každá má v průměru pod 100 000, nebo počítal nějak špatně. seznam všech těch videí. Na něj se podívalo 8 milionů lidí. To je tak neuvěřitelný, že prostě tolik lidí má zájem o tu sérii a jsem za to moc rád, že i po tak dlouhé době ty videa vás baví a pořád je sledujete. Takže hlavní díky Jako takhle, dost se to zprůměrovalo nějakýma prvníma videama, kde měl mnohem méně rozhodně. patří vám, že jste ten odběr dali, že jste dali like, ať už mě sledujete dlouho, nebo teďka jenom krátce, tak vám chci poděkovat úplně stejně, protože bez vás by tady ten milion nebyl. Jsem za to moc vděčnej. Je to šílený, že vlastně i teďka díky vám tohle dělám jako moji práci vlastně a bez vás by to vůbec nešlo. No. Tak bych chtěl poděkovat celému týmu, který se podílí na tvorbě těch videí. Nejsem v tom jenom já sám, protože chci, aby ty videa byly co nejlepší. Tak Dáme pánové, já jsem ani nevěděl, že má nějaký jako lidi, co mu s tím pomáhají, actually. Takže asi bude mít nějaký editory a tak, OK. jsem našel ty nejlepší lidi, kteří mi pomáhají ty videa tvořit, takže velký díky patří i vám, co mi kdy pomohli ty videa vytvořit. Teď aktuálně to je asi 9 lidí, co mi pomáhá, takže 9 je jako dost, co se budem. taky docela velký počet, ale díky moc. Tak bych chtěl poděkovat rodičům, že mě to vždycky podporovali na začátku, když jsem začínal, mi bylo 13, tak mi hrozně moc pomohli vyřešit různé technické věci, různé finanční věci a tak. Takže bych chtěl taky poděkovat jim, rodině celý a všem mým kamarádům. Jako jo, to rozhodně, jeho rodiče ho rozhodně museli hrozně podpořit. Za mě, ale jako, jako to asi ho necháme povyprávět. Co někdy podpořili a podobně. Jsem prostě hrozně vděčný. A díky moc za ten milion. No. Možná se ptáte, co bude dál. Nemám v plánu teďka nějak končit, nemám v plánu teďka nic extra měnit, chci pořád. To je dobrý, že nebude druhý Jirka Král jako Jakary. To by nebylo úplně. Jako dosáhneš milionu a přestaneš se YouTubem. Takový jako nic moc za mě. A ty nejlepší Minecraft videa tady na tom kanále, plus něco na druhým. Taky jsme teďka spustili můj vlastní Minecraft server MC Rybář, na kterým dělá hromada lidí a chci, aby to bylo co nejúspěšnější, co nejlepší, takže na to se určitě můžete těšit na další updaty a podobně. No, jsou v plánu i další projekty v Minecraftu, šílený videa, ale i mimo Minecraft. Mám v plánu vystupovat na různých akcích, takhle v masce, protože chci, abyste měli tu šanci se mnou Počkat, v masce? On se neodhalí? Počkej, co? potkat naživo, nejenom takhle přes obrazovku, sice takhle v masce, protože aktuálně, bohužel, nemám v plánu se odhalovat. Myslím si, že bych to nevyužil, nechci měnit. Bro říkal, že se odhalí za 10 000 odběratelů a teďka ani za milion. Ach jo, bro. Ach, no tak to jako si tu kariéru, kámo, s tím milionem jako nic moc, kámo, že se neodhalí. Můj content na nějaký IRL videa, nebo prostě chci zůstat u toho Minecraftu, no, to je hlavní. Nechci po milionu měnit to.
Takhle chápu to, že nechce tam to měnit, ale za mě by jako to neuškodilo jako splnit takovýhle velký slib, že se za 1 milion odběratelů odhalí jako jasně, i kdybych netočil s webkamerou, pořád by dodržel ten slib, že se za ten 1 milion odběratelů odhalí. Vím, že na tom svém 3. kanále, nebo kolikátej je, tak něco ohledně toho vydával, ale jako, kámo, škoda, že se To točím a myslím, že ta webka by tomu ani tolik nepomohla, spíš možná i trošku uškodila, udělala to mnohem víc komplikovaný. Je mi to líto, možná pouze se na to těšili, ale neříkám, že to nikdy nebude. Teďka. Jako takhle, podle mě většina fanoušků se na to těšila, včetně mě jako. Jenom prostě na to není ten správný čas a taky z důvodu mýho soukromí, kterýho já si moc vážím, takže doufám, že to pochopíte. Jako jo, to chápu, že chce mít soukromí. Pro mě by to bylo šílený. Teďka z ničeho nic, po 1 milionu, najednou mě bude znát 1 milion lidí. Jo, jak vypadám, do téhle doby vůbec nic. Actually jako i víc, protože ono na YouTube jste asi u hromady youtuberů viděli, že mají přehled, kolik lidí je odebírá a kolik ne. Takže je to ještě víc lidí s největší pravděpodobností. Takže to by byla tak šílená změna, já ani nevím, jak bych na to reagoval, jak bych si to představil. No. Až čas přijde, budu se na to cítit, tak vám dám vědět. A ještě jedna důležitá věc nakonec. Spustili jsme novou kolekci milionového merče. Exkluzivní limitka, která poběží jenom týden na Syriakary. OK, ten merch vypadá celkem v pohodě, ale je takový jako nedokončený, že tam má jenom ten potisk a není to pod celým, ale chápu? Store, odkaz bude dole v popisku. Je to fakt omezený, už nikdy Vám se to jako může líbit, mně se to tolik nelíbí, kámo. OK, nebudu dostupná nebude. Podle mě vypadá úplně skvěle prošívaná, zlatá ze zádu, skvělý design. To, co tam ukázal, tak jako takhle. Vypadá to dobře, ale prostě tam chybí to dodělat celý to triko. Jeden z nejlepších, co jsme tady kdy měli. A pokud už merch máte nebo nechcete zrovna nějaké oblečení, tak jsme spustili i milionovou figurku. Pokud se vám spíš víc líbí figurka, tak tu taky najdete v popisku. Ta vypadá taky za mě úplně U 1 milion? Proč tam nenapsal 1 milion? No, to je jedno. skvěle. Má krásný lesklý obal, zlatý podstavec a Zajímavý. i ta kvalita podle mě možná jedna z nejlepších figurek a taky zřejmě asi ta úplně poslední. Takže poslední šance si pořídit Syriakary figurku. Počkat, co? Jako bude končit se figurkama? A nebo je to jenom marketingová nada, že jako aby si co nejvíc lidí koupili tu figurku, uvidíme. Odkaz v popisku a samozřejmě, když si cokoliv koupíte, tak mě podpoříte, za to jsem moc rád, moc vám za to děkuju. A za ten 1 milion ještě jednou poděkování patří hlavně vám všem. Můžete se těšit na další videa, bude to jenom lepší a lepší a třeba někdy budou i ty 2 miliony. Uvidíme. Jo, to mě připomíná, příště se tu sejdem na tenhle zlatý za 1 milion. Tak tu buďte a už se na vás těším. OK, zajímavý.